OK, takže zde lidi, vítám vás u nového videa, tady Lachty. A dnes se společně podíváme na úžasnou novinku, která se objevila předevčírem ve videoklipu od velice uznávaných autorů. A tato věc, která se objevila právě v tom videoklipu, tak získala spoustu pozornosti právě od fanoušků GTA série, jelikož se v tomto videoklipu objevil takový lík, někteří lidé tomu říkají easter egg, a jedná se o lík, který má co dočinění s tím největším updatem, který tento rok vyjde. Pokud se tady nový, tak samozřejmě nezapomeňte na odběr s zvonečkem, aby vám nevykly žádné nové informace a my už se jdeme vrhnout na to videjko. Podobná věc se už v minulosti stala a stalo se to konkrétně velice uznávanému autorovi a nebál bych se říct jednomu z nejvíc nadčasových lidí, kteří dělají hudbu. A to konkrétně do víkendovi. V jeho extrémně v skladbě Blinding Lights. A v tomto videoklipu se stalo to, že zhruba na jednu milisekundu probliklo na obrazovce GTA 6 trailer otazníček, zhruba tak na milisekundu. Takže z toho šlo samozřejmě poznat, že do víkend je asi velice zapálený fanoušek Rockstaru a celkové GTA série a taky by už konečně ocenil tu GTA 6. Samozřejmě po tady té obří bombě, kterou média ještě víc nafoukla a stalo se z toho fakt jako obrovský téma, o kterém se v Americe hodně, hodně mluvilo, tak vzniklo spoustu fanouškovských trailerů na GTA 6, kde byla právě použita tady ta hudba, jelikož pokud neznáte Blinding Lights, tak je to vážně velice dobrá hudbička, která by se do tohoto traileru krásně hodila a já bych se vůbec nezlobil, kdyby rockstáři si koupili právě na tuhle hudbu, po případě by jim to do víkend ideálně, jelikož jak říkám, je to veliký fanoušek GTA série, tak by tam okamžitě zapadla a taková hudba je tam úplně ideální. Každopádně k tomu, co se stalo předevčírem. Stala se trošku podobná věc, až na to, že jedna americká skupina, která vystupuje pod pseudonymem Gorillas, určitě někdo bude znát. Není to vůbec malá skupina, mají na YouTube něco kolem 8 milionů odběratelů, takže fakt dost lidí podle mě bude znát. Tak právě 5. listopadu vydala novou písničku, která má videoklip kompletně ve světě GTA Online. Já vám bohužel tady nemůžu dát žádnou ukázku z té písničky, jelikož by se automaticky dostal copyright strike, což nechcem. Tak vám dám odkaz na tady tu písničku do popisku, takže pokud si chcete poslechnout a popřípadě se podívat na ten celý trailer v tom světě GTA Online, tak se určitě můžete podívat. Pokud by si někdo nechtěl koukat, tak vám to tady trošku schrnu, co se tam právě stalo v tom videoklipu. Mají to klasicky natočené v Rockstar editoru až na to, že vlastně ty auta řídí neviditelné charaktery, které tam jsou pak dodělaný nějakým počítačem a ty charaktery, které tam jsou dodělaný, tak mají představovat členy té skupiny Gorillas. V průběhu toho videoklipu tam volají zřejmě s nějakým tím jejich manažerem a videoklip začíná ve dne a končí v noci s tím, že na konci toho videoklipu se stane právě ta věc, která nás zajímá. Jak už jsem zmiňoval, tak celý videoklip je natočený ve světě GTA Online. A na konci tohohle videoklipu se stane to, že vědou do nějakého portálu, který je přenese doprostřed oceánu, kde se tečí takový menší ostrov, na kterém je postavená obří vila se spoustem vybavení. Máme tam ponorku, máme tam pirátskou loď, obrovský heliport, ponorku, je tam toho fakt hromada. Všude kolem se tyčí samozřejmě palmy, Můžeme si všimnout i letadla v pozadí a samozřejmě celý ten barák je kompletně prosklený a betonový. No abych to schrnul, tak to vypadá jak můj vysněný penthouse a vysněná vila, který bych možná jednou chtěl vlastnit. Vypadá to vážně extrémně a extrémně draze samozřejmě. Tento úsek s tím, že tam přiletí ta auto do toho portálu a portne ho to právě do prostřed tohohle oceánu k tomuhle obrovskému penthouseu, tak je na obrazovce zhruba nějakých 5 až 10 sekund. Ale pokud se podíváme do komentářů u tohohle videa, nebo respektive u tohohle videoklipu, tak jakožto první komentář je tam právě ohledně tady toho penthouseu, že vypadá vážně brutálně. A jakožto druhý komentář tam máme od Tylariouse, které je shodou okolností právě GTA Online youtuber a natáčí GTA obsah a komentuje tam právě konkrétně celou tu songu pak se zmiňuje o tom, že GTA Online je super a pak jakožto poslední věc, kterou tam zmiňuje, tak je to, že kdyby přijali do GTA Online právě tady ten ostrov, tak by to bylo dope, což nevím, jak to mám úplně přesně přeložit, ale vy asi víte, co to znamená. Když se na to podíváme zblízka a obmrkneme trošku ty detaily, tak to vypadá vážně jak něco, co by mohlo být přidaný v tom největším updateu do GTA Online. Samozřejmě je to jenom moje spekulace a spekulace ostatních lidí v komentářích, který tohle právě taky zmiňují a doufají v to, že rostáře něco takového právě zrealizují. Jelikož za mě, kdyby přijali solo ostrov ještě s takovým brutálním vybavením, tak by jsem to považoval za vážně největší update, který byl do hry zatím přijaný. Spolu s tím, že by se tam měli nějaký teleport, díky němuž byste se mohli dostat právě na ten váš ostrov, který byste si koupili. Což je shodou okolností i naznačené v tomto videoklipu, kde se ta banda dostane do nějakého portálu a najednou se ocitnou uprostřed oceánu vedle tohodle ostrovu. A celkem nám to i zapadá, jelikož když se podíváme na to, co rockstáři líknuli ohledně toho největšího updateu, tak tam mluví o tom, že budou kompletně nové hejsty a bude se to odehrávat na nových lokacích, což tento ostrov plně splňuje a kdyby jsme měli mít hejst na tady té lokaci, kdyby se mohli vykrást tak ten obrovský menšu neboli vilu, tak by to bylo epický. A poté, co bychom ho vykradli, tak jsme se do toho například mohli nastěhovat a mít takovou svoji vilu na léto. Wow. To by jsem před rok vážně smeknul a takzvaně by jsem si sundal klobouček. Jelikož by se jednalo o brutálně velký rozšíření mapy, který GTA Online už dávno, ale vážně dávno potřebuje. Potřebuje nový lokace na proskoumávání. Nový věc, co se v tom GTA Online dají dělat, a hlavně ty nové lokace, jelikož to GTAčko přece jenom už to je nějaký ten rok starý, konkrétně 7 let, tak myslím, že se dost hráčům už ten svět okoukal a vážně bychom stáli o to, aby rockstáři přidali už konečně nový rozšíření mapy a kdyby to byl tady ten ostrov s tím vybavením, tak by to bylo úžasný. Je tady otázka, proč by rockstáři nechali líkovat informace nějakému random producentovi neboli skupině, ale oni nejsou úplně jen tak random, samozřejmě mají milion odběratelů na YouTube, což není malý číslo. A hlavně v minulosti už s Rockstarama spolupracovali. Když si v Geta Online naladíte stanici Nonstop Pop FM, tak tam najdete skladbu od její zmiňované společnosti Gorillas. Takže v minulosti rockstáři a Gorillas měli už něco společného a jejich cesty se takzvaně protnuly že tady to vidím jakožto velice slibný leak a možnou map extension neboli zvětšení mapy do GTA Online, který přijde už tento rok. I když trošku pochybuju o té pirátské lodi, ale to se necháme na příště. Je tady i možnost, že to ty Gorillas udělali pouze ze srandy nebo konkrétně z lásky ke GTA sérii a vytvořili si nějaký mod, ve 5M serverech na GTA Online a tento videoklip udělali z čistý vášní ke GTA sérii. Ovšem nikdo nemůže vyloučit, že to nebude nějaká společná kooperace Rockstaru a skupiny Gorillas. Můžeme se podívat, jak vypadá přebal na jejich albumu, který vyšel nedávno a jmenuje se Plastic Beach. A když to srovnáme právě s tím, jak vypadal ten Mention a ten ostrov Geta Online, tak je to skoro jedna ku jedný. Což nám trošku také zamíchává karty a nevím, co si o tom teď mám myslet. Jedna možnost je, že Gorillas jsou čistí fanoušci GTAčka a vzhledem k tomu, že teď je ta karanténka, tak si chtěli udělat nějaký klip, tak k tomu využili právě GTA 5, která má úžasný Rockstar Editor a využili toho, jak se v tom dá kooperovat a nakonec z toho videoklipu vložili tady ten obrovský mention a společně tady s tím ostrovem a všema těma dalšíma vysičkama, který mají na přebalu jejich albumu. A druhá možnost je, že Rockstarři srali opět do kooperace s Gorillas a chtěli vytvořit nějaký nenápadný líky, na ten největší update který má vít ještě tento rok. Dámy a pánové, napište mi do komentářů, jaký to ve vás nechalo názor a co si o tomhle konkrétně myslíte. Jsem zvědavý na vaše názory a hlavně na vaše reakce, všechny si pročtu a uvidíme, jaký na to máte názor. Já vám tady strašně moc děkuju, za to, že jste koukali, samozřejmě pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like, pokud nemáte sub, hoďte ho taky. Za sdílení budu rád a určitě vám to přinese nějaký to štěstíčko do života. Takže dámy a pánové, já vám strašně moc děkuji, že jste se koukali. Sám byl Lachty a dalšího videa. Čau čau.